Ahoj, vítám vás Jáhyda u programu. 3 věci, co se mají dělat a 3 věci, co se nemají dělat. Takže, první, nestřílejte z nervky. A jde do okna, tak, krása, okno. Třeba koukejte se na televizi. Florbal. Neběhejte. Můžete třeba být, třeba Milu. Doporučuji, Mila křipová sušenka, Mila je jiná, ocidity. Tak čus. Zatím. Poslední, co nemáme dělat nepořádek. Tady máme bordel. No co to tady je? To se děláte ze mě srandu. Můžeme si kopat, ale jemně. Tak. Jo. A takhle přesně bacha na televizi. Ježišmarja. Jo. Tak jo, díky za slednutí. Tohle byl konec. A já se s vámi loučím. Čus.